Nazdárek lidi, já jsem Petrixon.cz a vítám vás u 7. dílu ze hry Farming Simulator 18 a pojďme na to. Dneska už jsem hned na mapě, protože jsem viděl peníze a půjdeme si teda dneska v dnešním díle koupit nový traktor a secí stroj. Takže asi se na to budeme vrhnout. Omlouvám se za to, že je noc, ale dneska asi dřevo možná dělat budem taky chvíli, ale takže to je teď jedno. Jdeme teda do obchodu. Našetřil jsem si teda peníze a chci si koupit tohohle traktora. Case Optum 300 CVX a ještě secí stroj, takže ho teda koupíme. OK, je náš. Teďka ještě ten secí stroj, teda ten máme. Tady koupíme si ten druhý. Super. Takže, máme to. Tak, tady můžete vidět, že to je pořádný traktor. Docela pěkný, líbí se mně. Pořádný, pochodák. Zapřáhnem sečku RM. Tak, teď si tady zvolíme, aby jsme mohli sázet řepku a vydáme se na cestu k nám na farmu. Tak, tenhle traktor je opravdu silný. Líbil se mně, když jsem koukal na trailer z 18, je hodně pěkný, takže jsem si ho koupil. Ježiš bacha, sorry kámo. Tak za tohle se omlouvám, tyjo. Čeká, jsem se tu trošku ztratil, jo, tudy. OK. Teďka ještě vlastně musíme dojet... Teďka ještě musíme dojet to naplnit, což taky bude stát pár peněz. A myslím, že všechny peníze, co máme, no. Nevadí. Tak. To bude stát hodně. No, i když, nebude, koukám, není to zase to hrozný. O, tak to je pohoda. Oddálíme si kameru a jedeme sázet. OK. Teď jsem si špatně najel, to nevadí. Tato sečka mě se nebude stačit, no. Já ještě pořád nemám tu aktualizaci, takže tam ty nové sečky nemám. Ale já už to snad aktualizuju a jsem na to neměl čas. Tak. Tohle už máme 7. díl. Ale v příštím dílu uvidíme, jestli budu hrát, jestli to budu stíhat, takže bych zase vydělal penízky na něco. Já si přemýšlím, že bychom si mohli koupit teďka kamion. Možná. Teď přemýšlím, jestli tenhle traktor nechat na farmě, nebo s ním jet, jakoby, že by vozil klády, to nevím. Mohl by. Ale tak, možná ho tady necháme. Ježiš, jsem to na kýve, tak super. Kombajn přemýšlím, že si asi zatím necháme, protože tady na tyhle dvě pole to stačí. Kdybych měl třeba 5 polí, tak si koupím větší, ale zatím na tyhle... OK. Tak, dodáme tyhle pole. Super. OK. Ještě dva řádky, nebo jeden, dva radši. Pak ještě jedno pole a
Pak asi uvidíme, mohli bychom jít na dříví. Ježiš, dobrý. OK. Tak, zjedeme. A dobrý. Takže jdeme ještě na to druhý pole. To zasejem a možná půjdeme na dřevo. A nebo možná tady hodíme pracanta. Ať se taky zkusí a půjdeme. Tady to mu dáme na stranu tenhle ten kultivátor. Tak. Zajdeme s tím třeba tamhle, už se připravit. Tak. Tak, tady s tímhle. Ty je pěkný traktor, to je. Tak. No a řekl bych, nebo vidím to tak, že bychom teďka mohli jít chvíli na dřevo. Pojedem si sem. Tak, něco jdem pokácet. Tak, super. Pohoda. Takže teda super, další strom. Aspoň tohle bychom tady mohli dokácet. Tak. Tak tenhle strom. To nám tady to seje. OK. Tak další. Nejdřív se to nakácíme, pak to naložíme. Aspoň máme do sbírky nový traktor. Tenhle traktůrek je hodně slabý, tak taky by se pak někdo mohl něco hodit, ale... Ale tenhle stačí. OK. Challengera si chci koupit nikdy, ale zatím ještě ne. Fenda taky. Masy asi taky, no. Uvidíme. Harvestor bych si koupil. Tenhle poslední. Jako na 16 na Farming Simulator jsem si taky koupil poslední kombajn a tady bych to chtěl taky. Takže až nikdy našetřím, tak možná. Je. Tak, tohle už to bude mít. Takže teďka sázíme řepku. OK, řepka je dobrá. Za dost peněz docela. No, není zase takový zázrak, ale taky zase to není tak hrozný. OK, tak. Dělej, super. Oh.
No, něco z toho je, ale není toho zase tak tolik. Ještě tyhle dva prdím na to. Tak, super, super. Něco naložíme, pak už to asi ukončíme. Ještě tady jeden a prdíme na to. Super, teďka teda se jdem připravit náš traktůrek. Našeho malýho borce. Sedem si blíž. Tak, super. Tady máme nějaký tři schovaný. Super, super. Tak, tak, tak. Hoď to tam. Šups. Super. Přeci jen jsem si myslel, že takhle, když odvezem plnej tenhle návěc dřeva, že to bude víc peněz, ale tak těch 38 tisíc stačí. Jsem čekal tak 40, jako 5 aspoň, nebo něco takového, ale tak... Lepší než to vozit s Buffalem, ten tam se vejde 12krát, tady se vejde dvojnásob, takže 24. Naložíme to. Pořád je noc, vždycky na video mě vyjde noc, to je hrozný. Příště to už bude 8. díl, to bude ve čtvrtek, OK. Tak, tak, tak. No nic, stejně už to možná nemá cenu, a to možná dodělám příště. Já už myslím, že to teď nemá cenu. Tak, takže by to teda dneska bylo všechno, já si to dřevo potom dodělám, takže... Byť to pro dnešek bylo všechno, koupili jsme si nový traktor, což je dobrý, a já bych se teda s váma tady rozloučil. Uvidíme se u dalšího dílu. Doufám, že se vám tohle video líbilo, dejte tam like. A zatím se uvidíme příště, takže zatím čau!